Ahoj, zdravím vás u nového videa. To video bude jen rychlé a informační a dneska se budeme bavit o budoucnosti tohoto kanálu. Než přejdeme k tématu, tak mi dej like a odběr, velice si toho vážím. No. Jelikož jsem si koupil nový PlayStation, tak jsem se konečně dostal k tomu, že se konečně moje tvorba změní. Hrál jsem jen jednu hru a zjistil jsem, že každodenní hraní Rainbow Six Siege mě už úplně nebaví. A proto zde mám pro vás připravený hned 3 nové žánry. Na kanále začne. Od září možná od října 1 až 2 streamy týdně a 1 až 3 videa měsíčně. To je pecka, co? Wow. No a teď si něco řekneme o těch hrách, co se budou hrát. První žánr budou závody nebo spíše simulátor Fast Gran Turismo, ze kterého se to postupně změní na Gran Turismo Sport a Gran Turismo 7. Za mě nejlepší závodní simulátor. Jako druhý žánr bude adventura a zde budeme mít rovnou trilogii. Je to Uncharted trilogie. Budu ji hrát poprvé, takže se moc těším. A jako poslední žánr je sport a jeho zástupce je FIFA, EAFC a NHL. Bude se hrát hlavně kariéra manažera. Samozřejmě zde bude pokračovat hraní Rainbow Six Siege, ale bude to vždy jen video. Chtěl bych vás požádat o to, kdybyste chtěli nějakou hru, abych hrál, napište mi ji pod tímto videem. Třeba se vám poštěstí. Můžete se také těšit na začátku nového roku na 2 best of. Poslední věc, kterou pro vás mám, je oživení kanálu Kluci na gumě, kde společně s Fila Strámerem budeme tu a tam dávat společný stream. Možná. A vyjde i nějaké videjko. Podrobnosti budou přímo na kanále. Ale sledujte kanál Fila Strámer, kde jsou strámy každý den a za den můžou být i 3 strámy. Takže kdybyste se nudili, běžte se tam podívat. Tímto bych toto video ukončil. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa a dejte like a odběr. Mějte se hezky a čau.